Hynek Čermák je náš lev, od nás má požehnáno. Hynek je prostě frajer, kmotři ho dost žerou. Zapnem si bedno a hned si sednem. Tenhle chlap je dobrý a sympatický. Davidský divadlo je dobrý a hrajou tam lidi plodný, co mají velký plány. Ivan Trojan řekl, rapl se mi líbí, a on zapachl, s Hynkem si fajně sedli. Žije si jak velký pádre, tak si dej bacha, kde už měl od něj ruce v sádře. Žana, Nina, Aliče a Maria, holky ho žerou, Ježiši Maria, až po uši. Je fakt hodně dobrej. Hynek Čermák je ďábel, vyrýsovaný tělo, bodyguard jako kámen, pozor, ať nechytíš tělo. Hynek Čermák je frajer, má hodně sexy čelo, Lexa Piško řek amen, výraz jak De Niro. Taky o něm píše Jarda Kmenta, ženský mu píšou, že je kápo a extra. Krejčí ho zdraví z jaru a mává mu gangsterká z okna kriminálu. Ráno si dá Hynek kafé ristretto, zacvičí si karate jako kdysi Kato. Nafotí si pár pěkných aktů a večer má hodně trendy sexy faktů. Žana, Nina, Aliče a Maria, holky ho žerou, Ježiši Maria, až po uši. Je fakt hodně dobrej. Hynek Čermák je náš lev, od nás má požehnáno. Hynek je prostě frajer, k moci ho tak order. Jste úplně doni, já jsem náder. Hynek Čermák je ďábel, vyrýsovaný dělo. Jestli rozlobíš ho, tak bude hodně zlej. Pojď, ukaž nám ty ramena výborně. Sexy, to je ono, ukaž to, chodě, to je ono. Pojď blíž, tak. Výborně, tak a sundej to. No a otočka hezky, tak. Výborně, pojď, šikovnej. Hynek Čermák je ďábel, vyrýsovaný tělo, bodyguard jako kámen, pozor, ať nechytíš dělo. Hynek Čermák je frajer, má hodně sexy čelo, Lexa Piško řek amen, výraz jak De Niro.